jakoby. Každá ženská může být jako jakákoliv, to je úplně jedno. Tam není jakoby určený, že když je tanečnice, prostě musí nějaká být, prostě musí být sama sebou. A musí se sama sobě líbit hlavně, aby byla schopná tancovat. To právě tam jde o to sebevědomí, že třeba nějaká holka může mít faldík, prostě může mít jakoby problém s tím, že má větší postavu a obřešních tanců se to smazává. Protože tam nejde o to, jak to vypadá, ale tam jde o to, jak ten tanec procituje a jak ten tanec dokáže předat dál tomu divákovi. No, dobře, dá se tady, to bylo takový hodně pralesný. To bylo stylem, že se teda sehnalo nějaký to CDčko, to se potom teda horko těžko vypálilo. Kopírovalo se to a scháněl se to CDčko různě po bazarech, nebo smyslela jsem je do Egypta. Použila jsem ty jejich pohyby, že jsme začali opravdu s těma hrůzama. To, co se prostě vidí na YouTube, co si každý prostě myslí, že je orientální tanec, že jo. Tohleto, jo, to si tak každý představí, že tohle je orientální tanec, ale to prostě orientální tanec není. Já si myslím, že to je energie, která v té skupině existuje a už hodně, hodně dlouho. Já tomu dávám úplně maximum ze svého osobního života. Moje rodina tím lehce trpí, ale myslím, že se to stalo už naším rodinným životním stylem a navíc mám naprosto skvělý tým kolem. Ano.